Večer co večer se hraje divadlo. To znamená, že večer co večer Cyrano, svůj širák, ne, dneska jinak. Večer co večer vychází Roxana na balkon, aby naslouchala Cyranovu vyznání. Večer co večer na jiný balkon vychází Julie, aby naslouchala svému Romeovi. Večer co večer Mahulena miluje svého Radůze. Večer co večer Kateřina se hádá a pere s Petrůčem, aby se pak ráda dala skrotit. Večer co večer se Antigona vzpírá krutému rozhodnutí svého strýce vladaře. Vida najednou Roxana, Mahulena, Julie, Antigona. Proč? Protože dnes ten pořad bude o ženách a pro ženy. A proto, vážené divačky, jsme vám pozvali vaše idoly. Našimi dnešními hosty jsou Svatopluk Beneš, Radoslav Brzobohatý, Jiří Bartoška a Lukáš Vaculík. Pánové, přátelé, máme tady téma velice závažné, velice vznešené, zavazující a krásné, ba nejkrásnější, žena. Žena, jak říkal Johann Wolfgang Goethe, za věčným ženstvím jsme neseni výš. Se ženami se setkáváme denně, my především na divadle. Oni jsou v hledišti, my na jevišti. Tedy první otázka tohoto rozhovoru zní, žena jako divák. Žena jako divák, no. Teda žena jako taková, to je obrovská podivuhodnost. Ano. A pokud se připravuje do divadla, tak je to dvojnásobná podivuhodnost. Začíná se připravovat v poledne, tak po obědě, a končí tak za 7:30. Ano. A mezi tím muž ji neustále čeká. Jak říkával můj přítel Vladimír Klemens, žena vleze do koupelny v 3:45, vyleze v 7, absolutně stejná. Ovšem, pokud tedy dojde do hlediště, tak žena je daleko spontánnější než muž. Si myslím aspoň já. Reaguje daleko citlivěji. Muž je přece jenom trochu větší introvert. A třeba kdyby se měl zasmát sám, tak to si myslím nezasměje muž. Taky se dívá kolem, jestli tam náhodou se směje dobře. Ano, na správném místě. Na správném místě. Ne, jestli sedí na správném místě, ale jestli se směje na správném místě. No, já se domnívám, že ženský živel v hledišti je dost rozhodujícím a ovlivňujícím elementem pro vyznění, celkové vyznění představení. A to ne jenom proto, že jich bývá většinou většina v tom hledišti, že já si myslím, že my muži zdaleka tak se nezajímáme o divadlo, tedy kromě nás herců, o divadlo jako ženy a o umění vůbec. Bohužel o tom jsem dost jako přesvědčen a myslím, že se nemýlím. Nikdy jsem nezahledl například v první řadě ženu, kterou by přemáhal spánek. Ale mužů už jsem za ta léta, co divadlo dělám, takhle přistihl hodně. A proto mám ženské obecenstvo rád, protože ženy ty velice jsou vnímavý, jdou s dějem, co se pozorný a jsou citliví i k citu, i k humoru, který jde z jeviště. No čím to bude patrně tím, že jsou daleko senzitivnější než my, a emotivnější. A tahle ta emoce, ta jejich emoce vytváří tu správnou atmosféru v divadle, kterou my na jevišti velice dobře cítíme a bývá pro nás velice inspirující. A navíc nám pomáhá navázat úzký kontakt s divákem. A já si myslím, že ten kontakt herce s divákem je jeden z podstatných a nezastupitelných principů divadla. Já si myslím teda taky, že žena jako divačka je citlivější, ale já jsem zažil situaci, dá se říct, téměř peklo, protože jsme hráli pro dívčí školy. A to byl ten věk 15, 16, 17 let. Samý dívky. A já vycházím na jeviště ani ne na posledních 5 minut. A jak jsem vylez na to jeviště, tak najednou začal být takový šílený hluk v tom jevišti. Takový to jehle, Vaculík a tohle. A já jsem začal mluvit a zjistil jsem, že nejsem slyšet vlastně ani do té první řady stěží.
Takže jsem začal vyloženě řvát, což mě úplně vyhodilo. A já jsem ani ne ty 4 minuty domluvil, byla opona, a já jsem zjistil, že jsem vykřičený, jak kdybych celý to představení táhnul. Takže kolikrát zase tahle ta jejich prostě... Reakce může být nežádoucí, ano, ano. Ano, tak to jsou dívky určitého věku. Já si vzpomínám, že byl jsem v Karlových Varech... Ale nenaléčený. Ne, samozřejmě, byl jsem na léčení. A popíral jsem tam tu strašně ošklivou, ale dobrou vodu teda v podstatě. A takhle korzuju, tam vidím hlouček těch 15-16 letých dívek a najednou to tam zašumí, a pak holky, prsopáty, tak se říkala. Samozřejmě, ty mladé holky jdou po mně. Jedna dostala odvahu, přijde ke mně, tak na metr ode mě, koukne, odběhne zpátky, pak holky, ten je starý. Vraťme se k publiku, tak ženě jako k divačce. Já bych, bral bych spíš takový zralejší ženy. No, já bych dovolil, nikdy jsem nehrál pro mužské publikum, jenom pro mužské publikum, musí to být hrůza. Třeba pro posádku. Pro posádku nebo pro... Ale jednou ročně hraje naše divadlo pro MDŽ. Takže čistě ženské publikum. Ano. A přátelé, není to taky to nejlepší řešení. Ne. Jsou to reakce tak nevyspytatelné, kdy člověk skutečně to konfrontuje s normálním představením, takže mám pocit, že by lidi měli do divadla chodit v páru, že to je tak nejideálnější. Pravda. Mirku, ale teď bych se rád zeptal já tebe. No. Jaký ty máš názor na ženu jako diváka? Máš zkušenosti velmi bohaté samozřejmě. Ale jiné než vy. Já jsem si vzpomněl, když tady Svatopluk mluvil, tak kde si udělali pokus, protože žena je ta inspiratorka, která říká muži, my půjdeme do divadla. Tak, ano, čili ano. Žena je ta, která přivádí muže do divadla. A podle žen, podle jejich mínění, dokonce dali obarvit hlediště. Protože žena jde do divadla tam, kde si připadá dobře. Kde ona vynikne, kde to prostředí, tak bych řekl, vyladěný barevně, že ona se svým oděním tam může zazářit. Takže už i v hledišti se počítá se ženou jako s takovým vůdčím principem a moje zkušenosti, jak říkám, jsou jiný než vaše. Vám se to hraje, když takhle vypadáte a když jste milovníci, liričtí nebo chlapští nebo hrdinové nebo tak. Miličku, já... mě už vynechte. Ne. Když se máme za co schovat. Tak, když se máte schovat. Ale já přicházím s humorem a tady žena pojme vždycky podezření, takže já to nebudu rozvádět, dneska jsou jiná témata tady, ale moje zkušenosti jsou opravdu jiné. Ale vraťme se na jeviště. I tam žena, jak si bych řekl, je v určité situaci vůči muži. Jsou třeba hry, kde vystupují pouze muži. Ono, třeba Král Krysa. Král Krysa. 12 rozhněvaných mužů. Ale neznám hru, kde by byly jenom ženy, ačkoliv je taková, ale ano. Já ji neznám. Dům Doni Bernard, ano. Tak další otázka je, kterou položím, žena jako partnerka. No, já myslím, že člověk musí mít štěstí, jako v životě. Na životní partnerku, tak i na divadelní partnerku. U nás v divadle se přednedávnem hrála komedie Dobré jítro, krásko. Taková Dům Doni Bernardy s jedním chlapem, a tím chlapem byl Zedníček. 6 ženských a 1 chlap na jevišti, nikdo to Zedníčkovi nezáviděl. Mnoho partnerek, Zajícova smrt. Přesně, mnoho partnerek, Zajícova smrt. Takže si myslím, že jelích mnoho, není to dobře, jelích málo, je to taky není dobře. Takže ta zdravá rovnováha je ideální. Já se musím přiznat, že já, když mám za partnera muže, tak mě na prvním místě zajímá, hlavně, jak je to herec, jak prostě se nám spolu hraje, jak to jde. Když se jedná o partnerku jako o ženu, tak tam přichází další faktor a to je ta věc, jak je to vlastně člověk. Myslím si, že to je aspoň pro mě teda dost důležitý. Kor, když se jedná teda ještě navíc o partnerku z mé generace teda. No, já se domnívám, že jde o ten dobrý vztah, o tu pohodu, někdy může dojít i k
takovému přechodnému okouzlení vzájemnému mezi partnery. Ale nemusí to být vždycky podmínkou, od toho jsme přece herci, že? Ale přesto se domnívám, že zejména mladým a méně zkušeným hercům to může velice prospět k tomu pravdivému hereckému projevu. No, film, u divadla je to něco jiného, člověk zkouší chronologicky, má na to čas vystavit příběh, tedy vystavit i vztah. U filmu je to trošku jinačí tím, že se netočí chronologicky a točí se na přeskáčku. Já jsem točil na Slovensku film Pasca s Aničkou Javorkovou, kde příběh má vygradovat do intimní scény. Měli jsme to neštěstí, že jsme přišli na plac, já jsem řekl Bartoška, Anička řekla těší mě Javorková a pan režisér nás pozval do postele. Což je velice necitlivý, ty lidi by se měli poznat, naučit se dejchat v těch rolích, v tom příběhu. V životě je to tak, že si lidi dají rande, ten donese kytku, pak jdou do kina a teprve pak postupně k něčemu dojde. U filmu bohužel ne. A pak teprve se představí. A pak se teprve představí. No, to jsou rozhodně věci, které ovlivňují samozřejmě i herecký výkon. Například, co nesnáším vůbec, je, když mezi partnery vznikne taková řevnivost, respektive když jeden partner, bych řekl, chce přehrát druhého na jeho úkor. To je, co prostě na jevišti vůbec nesnáším a taky to tam nepatří. V takovém případě, pokud se mě to jako bohužel taky vyskytlo, tak jsem raději se upozadil, než aby došlo k nějakému nepříjemnému napětí mezi mnou a partnerkou. Já bych řekl opravdu, mě partnerka by nikdy neměla být lhostejná. Ani já jí. Na tož pak nepříjemná. No to už vůbec ne. Může být cudná, vyzývavá. Všechno, ale musí mít to nejdůležitější a to je ženskost. Já když už jsme u těch partnerek, tak já hrozně rád vzpomínám na jednu svoji partnerku, bylo to, když jsme točili seriál Třetí patro. A byla to Markéta Fischerová, protože to je člověk, který takovým nějakým tím svým optimismem, prostě je to ohromný živel a tím svým optimismem a takovou svojí věčně dobrou náladou dokázal strhnout všechny ostatní. My jsme přišli třeba na plac unavený nebo nikomu se nechtělo a člověk jiný vlastně viděl, tak dostal hroznou chuť s ní dělat, což je hrozně krásný, vzpomínám na to opravdu rád. Já, když jsem byl ještě jako mladý milovník ve Vinohradském divadle, tak jsem býval častým partnerem Nataši Golové. A my jsme byli kamarádi, takový ti skalní kamarádi. A tak nám někdy připadaly ty naše milostné scény, které jsme předváděli, trošku legrační. V té situaci jsme se necítili dost dobře. A bohužel nás to někdy nutilo i k takovému smíchu, že jsme se někdy odbourávali, no měli jsme často co dělat, abychom to překonali. Ale já bych chtěl říct něco jiného. Nebudu tady vyjmenovávat pochopitelně všechny partnerky, s kterými jsem hrál. Na to není čas. Ale chtěl bych říct si toto. Až na dva případy se mně nikdy nestalo, že by mezi mnou a partnerkou vznikla nějaká disharmonie. A pokud si vzpomínám na ty první léta, mé milovnické činnosti, tak mě partnerky často bývaly velikou inspirací. Dovolte se, Sváťo, abych vám při této příležitosti ještě jednou poděkoval za pohádku Máje. To pro mě zůstává pořád takovým, bych řekl, prototypem milenické nebo milovnické dvojice a oba vás tam mám strašně rád, Natašu i vás. Teď bych si měl zakrýt obličeje. Ale je zajímavé, jak milenická dvojice vlastně vznikne na náhodě. Tohle byla šťastná náhoda. Ano. Protože mileneckou dvojici vybere člověk režisér. No. A je s podívem, kolik dalších režisérů je bez fantazie a začne ji automaticky obsazovat, takže se člověku stane, že s jednou partnerkou třeba hraje dva roky. Až pak přijde člověk s fantazií, tohle manželství filmový rozvede, dá mu někoho jiného. Já například jsem točil a rád s Martou Vančurovou, s Janou Šulcovou, s Aničkou Javorkou, s Magdou Vašárjevou, Dačou Turzenovou. Já skutečně nechci všechny jmenovat a byl bych strašně nerad, kdyby se někdo urazil, koho jsem nemenoval. Ale stane se druhý paradox, že člověk je pod jednou střechou v divadle s herečkou, s kterou by si strašně rád zahrál,
10 let a poštěstí se mu to skutečně až po 10 letech, jako to bylo v mém případě s Janou Prajzovou. Po 10 letech jsme se k sobě dostali. Ačkoliv jste byli v jednom souboru. V jednom souboru. To se stává velice často. No a teď bych měl jednu takovou otázku, Mirečku, pro tebe. No. To bude takový vrchol. To bude vrchol. Tvé partnerství s herečkou, s kolegyní. No tak já jsem s kolegyněma toho moc nezahrál. Já samozřejmě byly doby, kdy mi bylo 21 let a hrál jsem třeba Skalníka ve Šrámkově létě. Že jo, čili dneska je to legrace, když to řeknu. Já jsem toho moc s dívkami a ženami nezahrál. Ale jednou ve filmu mě pozvali do Berlína, do Defy hrát takový film, kde jsem měl hrát takový milostný příběh mezi mužem a mladou dívkou. Ona měla být německá herečka, já jsem tedy byl z Prahy. Tak jsem tam dojel, oni se na mě podívali a přepsali scénář. Ale musím dodat, že na můj návrh, já jsem ho pak sám přepisoval a hrál jsem takového staršího pána z Prahy, který pomůže dvěma mladým lidem překonat milostnou krizi. No ale ženy na jevišti nebo před kamerou nejsou jenom našimi milenkami, ale taky někdy jsou to dcery, matky, dokonce babičky. Že? Někdy i manželky. Někdy i manželky, ano. Tak to je další otázka. A někdy je to hezky promíchané. Já jsem točil současně dva filmy. V jednom mě Jana Hlaváčová hrála maminku a ve druhém já jsem hrál Ivě Janžurové milence. Takže tak si má člověk vybrat. Já se přiznám, že když jsem začínal, tak k těm starším partnerkám člověk cítil většinou takový nějaký respekt. Ostych, ano, dalo by se říct i ostych. Ano, ten pocítíte ještě daleko víc zase v jiné formě. Víte, budete mít zase ostych, až budete starý těm mladým. To je horší, to vás ujišťu. Ale strašně rád vzpomínám na paní Karolínu Slunečkovou, která mě hrála vlastně ve dvou filmech, v kterých jsem hrál po sobě, tak mě dvakrát hrála maminku a byla to tak hezká spolupráce, že jsem na tu chvíli vždycky hrozně rád uvěřil, že je opravdu mojí mámou. Když jsme u těch vzpomínek, já vzpomínám na svůj první film na Slovensku, Černé ovce, kde mi maminku hrála paní Dana Medřická. Bylo to hezčí, že to byl můj první film a strašně mi pomohla přesně překonat tyhle ty začátky. A stala se mi nepříjemná věc, zaspal jsem vlak na natáčení. Přijel jsem na Slovensko, celý štáb se mnou nemluvil. Jediná paní Medřická, která měla skutečně to právo se mnou nemluvit, protože jela z Prahy do Bratislavy lůžkem, přišla a uklidňovala mě, že jednou se to stát musí, aby se to víckrát nestalo. Na Danu Medřickou mám krásnou vzpomínku. Točili jsme spolu před mnoha lety televizní inscenaci Martin Eden. Hrála moji bytnou, říkal jsem jako Martin Eden, Černé sluníčko. Dana v té době nebyla v nejlepší psychické situaci, umírala jim maminka, kterou měla nesmírně ráda. Ale přesto na každou zkoušku, na každý den natáčení přinesla takový obrovský náboj něčeho, co je neopakovatelné. Že skutečně byla to Černé sluníčko. Nikdy na ně nezapomenu. Vlastička Fabiánová třeba. Vlastu Fabiánovou já jsem miloval a miluji do dneška. Už jako jinoch, jako malý chlapec v prstýnku, krásný český starý film, hrála kněžnu s Otomarem Korblářem a Janou Dítětovou, se Zdenkem Dítětem. Já jsem to tenkrát viděl snad 20krát, pak jsem to ještě jako už starší člověk teda viděl v televizi. A nedávno jsme spolu točili v Rezlase a já jsem znovu před ní poklekl a jenom jsem řekl, Vlastičko, já vás strašně miluji. Vlastička byla dojata. No tak neříkala na to nic, nevím. Taky už jsi v letech, že? Ano, už jsem taky v letech. Mařenka Glázerová. Jednou to jsem byl ještě ve čtvrtém ročníku na AMU a byl jsem vyzván, abych místo onemocnělého pana Kreutzmana byl na kamerových zkouškách na jedné z prvních inscenací Měšťáků Gorkého. Abych místo něj chodil po stěch kamerka, abych tam měl nějaké tělo. Protože jsem Besimenová hrál v disku tenkrát. A paní Glázerová s takovou nádhernou ženskostí
se mě věnovala ve vší počestnosti. Ano. Jirečku, ve vší počestnosti. Ano, já vím, já jsem se jediný nesmál. Ano, ale měl jsi takový kukuč podivný. To já už mám léta. A takže já jsem normálně bledý od malička, jsem takový zelený téměř. Ale to jsem vlastně celou tu dobu té zkoušky jsem byl neustále červený. A místo, abych jim pomohl teda říkat ten text, já jsem ze mě nevyšlo ani ňo, teda nic, absolutně, poněvadž já jsem byl tak konsternovaný tou krásou ty Mařenky Glázrový, že tam jsem jenom stál, tak mě nakonec vyhodili. Povídáme si tedy o ženách, vyznáváme se jaksi z obdivu k ním. A zajímavé jedno, jistě všichni z vás dostáváte takové ty obdivné dopisy. A ženy jsou nejen emotivnější, jak jsme tady řekli, a citlivější, ale taky psavější. Je zajímavé, že oblíbený herec dostane nepoměrně víc dopisů od svých ctitelek, než oblíbená herečka od svých ctitelů. Kdy pak chlap sedne a napíše dopis? Že? Chlap to ne. Ano. Chlap nepíše. Kdy vy, Lukáši, se začal dostávat ty obdivné dopisy? Tak v mém případě to bylo po odvysílání seriálu Dobrá voda. To přišel ohromný příval dopisů. Pak bylo období, kdy se to samozřejmě zase zmenšilo a chodí to v takových těch vlnách. Vždycky, když se odvysílá nějaká inscenace nebo v kinech běží nějaký film. Ty dopisy jsou vesměs skoro všechny stejné. Ty děvčata žádají o fotku s podpisem, ale je pravda, že čas od času přijde dopis, který si člověk rád docela přečte. Já si pamatuju na jeden, kdy mě psala jedna paní, 35letá, rozvedená. Hodila to všechno na svoje děti. Psala, že její děti, kterým je 2 roky a 5 let, takže si mě strašně oblíbili. Což už u toho 2letého dítěte to je s podivem. A psala, že kdybych kdykoliv jel tím jejich městem, takže děti budou hrozně rádi, když je navštívím. Že strašně ráda vaří a že by mě hrozně ráda pozvala na večeři, kterou uvaří, a ještě radši i na snídani. Takže... Co bylo k snídani? Já nesnídám, takže... Odkud byla ta paní? Já se podívám, jsem to zapomněl předávat. Ale samozřejmě, že třeba dopis, který mě hrozně potěšil, od 75leté paní, která zkoukla jednu televizní inscenaci a napsala potom, že se jí to hrozně líbilo a že jí to potěšilo, tak to jsou dopisy, které člověk čte hrozně rád taky. To jsou ty nejhezčí dopisy. Já jsem taky dostal od stařenky dopis, ve kterém mě stydlivě žádal o fotografii s podpisem pro svoji paní doktorku, což je nádherný. To jsem si všiml, že většinou lidi chtějí podpisy nebo fotografie pro někoho. Málo kdy se přizná někdo, že to chce pro sebe. Já třeba jsem na zájezdu a tam o přestávce přijde pár lidí do šatny a chtějí podepsat knížku, desku nebo památník. A vždycky slyším, to je pro dceru, nebo to je pro babičku, nebo to je pro bratra, pro švagru. Pro předsedu. Taky. To bývá nejčastěji. Vždycky pro někoho. A jednou se mi stalo, tam asi 8-10 lidí a mezi nimi takový mladý kluk, takových 16-17 let a chtěl na mě zahrát jako takovýho drsňáka, tak mi takhle hodil knížku k podpisu a povídá, bych prosil taky podepsat tohle. Abyste rozuměl, pane Horničku, abych se na vás klidně vykašlal, ale maminka vám fandí. Takže ty lidi trošku ustrnuli, já jsem říkal, no to jsem rád, že maminka, obyčejně jsou to babičky, které mě fandí. No ale blížíme se k závěru tohoto pořadu a já myslím, že bychom měli říct takové nějaké konečné slovo, takové nějaké shrnutí a vyznání. Každý za sebe, tak třeba vy, Lukáši. Žena by měla zůstat ženou se vším, co k tomu náleží. Měla by mít stále zájem na tom, aby byla pro muže přitažlivá, pečovat o sebe, měla by být něžná, jemná, prostě ženská se vším všudy. No tak to tedy od mladého muže hrozně rád slyším. Já jsem totiž tak trochu zatížený mravními konvencemi minulosti, docela ale dobrovolně. A tak velice těžko snáším, kam až může dospět třeba někdy vztah mezi mužem a ženou. Ženy mají dnes po právu tedy tu svou rovnoprávnost, ale musím se přiznat k tomu, že mám takový přeci jenom pocit, že to museli nějak vykoupit. Že přece jenom ztrácejí pozvolna něco na tom svém
měkkém, něžném ženství. Já vím, že na to máme samozřejmě taky zásluhu, tedy neblahou zásluhu my muži, jak se chováme a jak mluvíme a podobně. A proto bych se přimlouval, aby ženy vzaly otěže do ruky a pokusili se přimět své partnery nebo manžely k slušnému chování. A ještě bych se přimlouval za jednu věc, aby se pokusili v sobě regenerovat takovou tu ženskou hrdost, která se projevuje určitou zdrženlivostí. Vy říkáte mravní konvence minulosti, no, oni to nejsou jenom konvence. V pravidlech společenského chování je psáno, že přichází-li žena ke stolu, má muž nebo muži povstat. A já si myslím, že nejen proto, že to je napsáno v tom kodexu, ale že má povstat, protože ta žena, v té ženě přichází něco, co z té židle zvedne. Ano. Že nemůže zůstat sedět. Tedy má to být samozřejmě. Má to být samozřejmostí, má to být v něm a v ní. Ano. Že jo. Ono, když se sejde takhle pět mužů nebo chlapů, jako tady, že jo? Tak. Koho se to vyloučí? Takže prosím, tak padají někdy, tady ne, tady jsme pozor přecitlivělí, jemní, takový to, ale já jsem tuhle viděl taky, takhle sedělo pět mužů a tam, já tam slyšel vulgárnosti. Ne. Vulgárnosti jsem tam slyšel a dokonce nechutná slova. To mě překvapilo. Ano. No tak možné to je. Ano. Ovšem pak přijde žena. Ano. Ti chlapi takovým, se zvednou. Ovšem žena s velkým ž. Ano. Chlapi se zvednou, přestanou mluvit vulgárně, slova se vyjasní, vyčistí. Všechno je krásné, jemné, nižné. No. Přátelé, já bych to zhrnul. Zhrňte to. Žena má lví podíl na poličtění muže. To je to hezky, to je pěkné. No. No ovšem, žena muže teprve vytváří. A celý život. Všimněte si, pánové, žena nás vede celým životem. Od první chvíle nás vlastně vede. Vždyť ona nám poskytne první stravu, mateřské mléko. Že jo? Ona nás obaluje, aby nám nebylo chladno. Přebaluj, aby nám nebylo mokro. Tak, a k tomu se později vrátí. Ona nás dokonce převádí na tuhou stravu. Ano. Je to přece ona, která nás učí používat první zuby, první příbor. Dá se říct, že nás vlastně poličťuje. Poličuje a celý život, Lukáši, celý život. To vy ještě nemůžete vědět, ale až vám bude 30, 40, 50, 60, pořád vás bude poličťovat. To je žena, která vám bude celý život říkat, jak jíst příborem, jak si podat tohle, jak tamhle to, jak podržet dveře, aby ona mohla projít, kdy se přezout, kdy vyzout, kdy vyměnit prádlo, že je nejvyšší čas k výměně prádla. Že? Celý život se snaží o jediné, to má v sobě zafixováno, vytvářet z nás člověka, abychom vůbec žili, učí nás žít tak. No já myslím, že je čas to nějak uzavřít a vyslovit cosi jako definici. Ano, ale nejenom definici, měli bychom vyjádřit především vděčnost, ano. Obdiv a lásku. Tak. Já bych řekl, že žena bez muže je ženou. Ovšem muž bez ženy, přiznám se, je úplně nic. A teprve, když přijde žena, tak se z toho nic stává něco. Něco s velkým ň. Ano. Ano. A teprve spojením ženy a muže vzniká co? Člověk. Večer se hraje divadlo. To znamená, že večer co večer divoká, ale skrocená Kateřina objímá něžně svého Petruča. Dorotka vítá svého Švandu a Mahulena miluje svého Radouse.